يلا يلا تعال تعال يلا يلا Dann jetzt gleich mal eingehen. Yeah, cool, bro.
Thank you.
Tại đây nó có thể bấm quả đập ra Kevin! Kevin! Bei Luke im Zimmer, ne? Da ist die Kuschelweite. Ja, aber ich hab die Weite. Ich weiß ja nicht, schade, jetzt kannst du die runter zum mitnehmen. Thank you.
Basta, c'è qualcosa con Clementino. Ahí están, mira, ahí están detrás. Thank you.
Na? Okay. Thank you.
Já jdu podpořit Adélku. Adélka nastoupená, statečně čeká. A ve zvukařské kabině se přou, jestli se bude tančit na Adélka H1 nebo Adélka D soubor. Adélka se pokusila na začátku začít tančit, než jí došlo, že to není ta správná hudba, ale správná hudba už je v režii. Takže Adélko, to je chvíle.